Ahoj děti, jsem tady zase s další písničkou, s kterou si zase budeme hrát a trošičku rytmizovat. A dneska jsem si vzala tady pomocníka, je to náš medvídek, který bydlí u mojí Marušky v pokojíčku. A protože Maruška si ráda zpívá, občas hraje i ráda na nějaký ten nástroj, tak medvídek si řekl, že chce být taky takový muzikant. A protože je veliký, tak si vybral jako svůj nástroj buben. Jenomže my buben doma nemáme. A tak to medvídek vymyslel tak, že si půjčil můj lavor a půjčil si moje vařečky z kuchyně a bude hrát takhle. Vytvořil si z toho vlastně takový bubínek. A to můžete udělat děti klidně i vy. Vemte mamince třeba ten lavor nebo nějaký kyblík nebo klidně i hrnec. Nějaké ty vařečky určitě taky doma najdete a můžete si teďka zahrát s náma. A nebo kdo nenajde nebo maminka vám nebude chtít půjčit, tak vám klidně postačí i stůl a vaše ručičky a můžete bubnovat takhle. Jak vám to teď ukážu já. Medvídek si pro vás děti vybral docela těžkou písničku, jmenuje se Tluče bubeníček, snad ji všichni znáte. A hlavně si vybral docela těžký rytmus. Takže my teďka za chvíličku s medvídkem vás to naučíme, já vám to nejdřív předvedu, jak to bude. Nejdřív bouchneme 4x pomalu a potom 5x rychle. Tak poslechněte si to, pak to vyzkoušíte vy. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, pět. A teď zkuste vy a medvídek taky. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, pět. Ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, pět. Výborně, tak snad vám to šlo stejně jako medvídkovi. A teď přijde na řadu těžší ještě rytmus. To bude, že budeme potřebovat obě ručičky a bude to raz, dva, tři, raz, dva, tři. Jo, tak. Zkusíme to děti s písničkou, to vám půjde možná trošičku lépe. Když tak koukejte na medvídka, on bude ten rytmus hrát na ten svůj buben vytvořený a já vám k tomu zahraju na kytaru, ať to máme takové veselější. Tak přijde hra. A teď. Tluče bubeníček, tluče na buben a svolává hochy hoši pod tebem. Zahrajem si na vojáky, máme flinty a bodáky. A pozor, teď přijde to těžké, teď oběma ručičkama nebo oběma vařičkama. Hola, hola, hej, hoci, nikdo nemeškej, hoci. No výborně, děti, medvídek to zvládl. Doufám, že jste si s tím taky nějak poradili. A teď to zkusíme ještě jednou na ostro, už bez toho, abych tam do toho povídala já. Tak předehru a pak začneme zpívat a hrát. Tak, výborně, my jsme to s medvídkem zvládli, věřím, že vy taky. A budeme se na vás, děti, těšit zase s další písničkou. Tak ahoj!